Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-125 se věnuje vytváření strukturního elektronového vzorce a předpokládá zvládnutí digitálních učebních materiálů KO-123 a KO-124. Nejprve si odpovězme na otázku, co je strukturní elektronový vzorec a jaký má význam v praxi. Každý vzorec sloučeniny nám určuje její kvalitativní složení, ale také kvantitativní složení. Například vzorec H2O uvádí, že se jedná o molekulu vody, ale také nás informuje o tom, že na jeden atom kyslíku jsou navázány dva atomy vodíku. Obecně odlišujeme vzorce empirický, stechiometrický, souhrnný neboli molekulový, ale také uvádíme sumární, dalším typem je konstituční neboli strukturní a nejsložitější je právě strukturní elektronový vzorec. Tento typ vzorce zahrnuje nejen skutečné poměry prvků ve sloučenině, ale zároveň ukazuje, jak se jednotlivé prvky na sebe vážou v takzvané rozvinuté struktuře. Strukturní elektronový vzorec zároveň obsahuje všechny nevazebné elektronové páry a případné nespárované elektrony. Můžeme si ukázat jednotlivé typy vzorců na molekule glukózy. Molekulový neboli sumární vzorec uvádí poměry jednotlivých prvků ve sloučenině. Tedy vidíme vzorec C6H12O6. Stechiometrický nebo také empirický vzorec uvádí nejmenší možný poměr jednotlivých prvků ve sloučenině. Proto se zde objevuje vzorec CH2O, který vznikl tak, že jsme molekulový vzorec vydělili 6. Konstituční vzorec poté obsahuje jednotlivé vazby a skutečné napojení prvků ve sloučenině a strukturní elektronový ještě navíc obsahuje volné elektronové páry, které můžete vidět u kyslíku. Zakreslete strukturní elektronový vzorec sulfanu. Nejprve si musíme zjistit, jaká je elektronová konfigurace prvků, které vytváří sulfan, což je vodík a síra. U vodíku je protonové číslo 1, proto budeme obsazovat pouze oba s jedním elektronem, zatímco síra má protonové číslo 16, proto je třeba vytvořit elektronovou konfiguraci s 16 elektrony. Protože elektronová konfigurace byla probrána v digitálním učebním materiálu KO-123, tak není problém, abychom sestavili konfiguraci vodíku, což je 1s1, je to jediný elektron obsazený v s orbitalu. A elektronová konfigurace síry, u ní využijeme předchozího vzácného plynu, protože nás zajímá pouze valenční vrstva, jen ta se podílí na chemické vazbě. Celková konfigurace je potom neon 3s2, 3p4 a protože při obsazení p orbitalu využijeme Hundova pravidla, tak vidíme v s orbitalu spárované elektrony, v p orbitalu jeden spárovaný pár a dva elektrony nespárované. Při vytváření strukturního elektronového vzorce se řídíme několika pravidly. První pravidlo říká, že každý nespárovaný elektron bude označen u symbolu prvku jako tečka. Proto u vodíku vidíte, že obsahuje jeden jediný nespárovaný elektron, proto k vodíku přikreslíme symbol tečky.
Zatímco u síry je kromě dvou teček, které symbolizují dva nespárované elektrony, také nevazebný elektronový pár. Jedná se o dvě tečky vzájemně propojené čarou. Nyní se dostáváme ke způsobu zakreslení chemické vazby. Centrálním atomem je atom síry. Víme, jak vypadá rozložení elektronů v poslední valenční vrstvě. Vidíme zde dva nespárované elektrony, které umožní navázání jiných nespárovaných elektronů. A protože máme vytvořit molekulu H2S, tak právě nespárované elektrony ze síry se navážou na nespárovaný elektron vodíku. Vznikne tak chemická vazba SH první, ale také chemická vazba SH druhá. Tím můžeme naznačit, jak vypadá struktura molekuly H2S. Je nutné si také uvědomit, že stále síra obsahuje ještě dva nevazebné elektronové páry. To znamená, že pokud bychom chtěli vytvořit strukturní elektronový vzorec, tak síra jako centrální atom má dva nevazebné páry a dva nespárované elektrony. Vodík má jeden nespárovaný elektron. Propojíme tyto nespárované elektrony, tím naznačíme vznik chemické vazby, který hovoří o sdílení elektronového páru mezi sírou a vodíkem. Totéž provedeme na druhé straně síry. A vytvořili jsme strukturní elektronový vzorec sulfanu neboli H2S. Zde vidíme výsledek. Zakreslete strukturní elektronový vzorec kyseliny sírové. Nejprve opět využijeme tabulku a najdeme si jednotlivé prvky, které vytvářejí molekulu kyseliny sírové, tedy vodík, síra, kyslík. Vodík má protonové číslo 1, tedy v obalu je 1 elektron, kyslík má protonové číslo 8, v obalu je 8 elektronů a síra má protonové číslo 16, v obalu je 16 elektronů. Na základě předchozího učiva dokážeme sestavit elektronovou konfiguraci všech prvků a vždy nás zajímá pouze valenční vrstva, protože jen valenční vrstva se podílí na vzniku chemické vazby. Problém, který nastává v této konfiguraci je ten, že máme vytvořit strukturu kyseliny sírové. Koncovka ova hovoří o tom, že ze síry má vycházet 6 vazeb. Ovšem konfigurace, kterou jsme vytvořili pro základní stav atomu, má pouze 2 nespárované elektrony. Tedy je nutné atom síry excitovat, aby nám vytvořil 6 nespárovaných elektronů a tím jsme mohli navázat 6 různých vazeb. Způsob, jak provádíme excitaci, je vysvětlen v digitálním učebním materiálu KO-124. Vidíme tedy, že po dvojité excitaci vytváříme konfiguraci 3S1, 3P3 a 3D2, kdy máme 6 nespárovaných elektronů, 1 v S orbitalu, 3 v P orbitalu a 2 v D orbitalu. Na základě upravené konfigurace síry můžeme zakreslit základ pro strukturní elektronový vzorec. Vodík má jeden nespárovaný elektron, proto k symbolu atomu vodíku nakreslíme tečku.
Síra má 6 nespárovaných elektronů, proto k symbolu atomu síry označíme 6 teček. Kyslík má 2 nespárované elektrony, tedy 2 tečky, a zároveň 2 nevazebné elektronové páry, proto zde najdeme 2 čáry, což jsou tečky spojené propojením. Pomocí elektronové konfigurace můžeme naznačit jednotlivé chemické vazby v molekule H2SO4. Nejprve si označíme elektrony ve valenční vrstvě atomu síry, protože je to atom excitovaný a dokonce dvakrát máme 6 nespárovaných elektronů. Atom vodíku se váže na síru přes atom kyslíku. Proto nejdříve na síru navážeme jedním nespárovaným elektronem atom kyslíku a druhý nespárovaný atom z kyslíku připojíme na atom vodíku. Tím získáme strukturu SOH. Protože molekula kyseliny sírové má 2 atomy vodíku, tak je nutné, abychom měli 2 struktury SOH. Proto si vezmeme opět atom kyslíku, připojíme tento atom jedním nespárovaným elektronem k jednomu nespárovanému elektronu síry a druhý nespárovaný elektron atomu kyslíku připojíme k nespárovanému elektronu atomu vodíku. Vidíme, že z atomu síry nám zůstávají pouze 4 elektrony, které je nutné ještě obsadit. Ve struktuře H2SO4 máme stále 2 kyslíky, které jsme nikde nezařadili. Kyslík je dvojvazný a máme obsadit 4 nespárované elektrony síry. Co to znamená? Že kyslík se bude vázat na síru dvojnou vazbou. Jeden nespárovaný připojíme i druhý nespárovaný připojíme. To samé musíme ještě provést s posledním atomem kyslíku. A nyní máme naznačeno, jak se vzájemně propojují elektrony jednotlivých prvků v molekule H2SO4. Nezbývá nám, než stejné zakreslení aplikovat na strukturní elektronový vzorec. Vidíme síru, která obsahuje 6 nespárovaných elektronů. Napojíme na tuto síru kyslík pomocí jednoho nespárovaného elektronu. Propojíme tedy 2 nespárované elektrony, čímž vytvoříme chemickou vazbu. A na druhou část kyslíku připojíme vodík. Opět tak, že spojíme 2 nespárované elektrony pomocí spojnice. Jiná možnost než propojení vodíku přes kyslík v molekule H2SO4 neexistuje. Protože máme 2 atomy vodíku, musíme stejnou spojnici provést i na druhé straně. No a nyní už obsadíme pouze zbývající kyslíky. Z molekuly H2SO4 jsme obsadili 2x vodík, 2x kyslík a tedy nám chybí logicky 2 kyslíky. Ten se bude na síru vázat dvojnou vazbou, tedy propojíme 2 nespárované elektrony síry a 2 nespárované elektrony kyslíku,
jednak ve spodní části, ale také to provedeme v části horní. Tím jsme vytvořili strukturní elektronový vzorec molekuly H2SO4. Můžeme ho ještě graficky upravit, aby jeho vzhled více odpovídal realitě, a výsledek máme na obrazovce. Zakresleme strukturní elektronový vzorec kyseliny dusité. V tabulce si najdeme prvky, které vytváří molekulu kyseliny dusité. Vodík s protonovým číslem 1, dusík s protonovým číslem 7 a kyslík s protonovým číslem 8. Sestavíme elektronové konfigurace. Jedná se o kyselinu dusitou. Ita znamená trojvazný systém. A pokud provedeme elektronovou konfiguraci základního stavu dusíku, tak opravdu získáme 3 nespárované elektrony a můžeme dusík použít pro konstrukci kyseliny dusité. Vytvoříme si podle pravidel jednotlivé symboly naznačující nespárované elektrony a nevazebné elektronové páry. Pomocí elektronové konfigurace se můžeme podívat, jak se vzájemně propojují jednotlivé elektrony v molekule kyseliny dusité. Nejprve vložíme do schématu centrální atom, což je atom dusíku, který obsahuje 3 nespárované elektrony a jeden nevazebný elektronový pár. Protože víme, že vodík se v molekule kyseliny dusité může vázat jedině přes kyslík, tak nejprve připojíme jeden nespárovaný elektron kyslíku na nespárovaný elektron dusíku a druhý nespárovaný elektron kyslíku připojíme na nespárovaný elektron vodíku. Tím získáme NOH částici. V dusíku nám stále ještě zůstává dvojná vazba, připravená na navázání kyslíku, který má taky 2 nespárované elektrony. Takže vidíme ve schématu, že dojde k připojení jednoho elektronu na druhý a třetího na čtvrtý. Tím získáváme možnost vytvoření struktury HNO2. Musíme si také uvědomit, že při párování musí být vždy elektrony v opačném spinu, nikdy ve stejném. Pokud bychom chtěli zakreslit strukturní elektronový vzorec, využijeme nejprve trojvazného dusíku, který má 3 nespárované elektrony, připojíme k jednomu z nespárovaných elektronů nespárovaný elektron kyslíku a druhý nespárovaný elektron kyslíku pak připojíme na nespárovaný elektron vodíku. Tím jsme získali NOH část. No a potom druhý kyslík, který se objevuje v molekule HNO2, připojíme dvojnou vazbou na dusík. Kdybychom strukturu ještě vylepšili, tak získáme závěrečný strukturní elektronový vzorec, který je vidět na obrazovce. Poslední strukturou tohoto domu bude kyselina dusičná. V kyselině dusičné využijeme stejných prvků jako v předchozím příkladě, až na to, že máme vytvořit kyselinu dusičnou. Ičná znamená, že z dusíku musí vycházet 5 vazeb. Ovšem v základním stavu je dusík pouze trojvazný. Proto je nutné, abychom energeticky dusík povzbudili a převedli ho na 5-vazný. V tom případě můžeme zakreslit jednotlivé symboly, včetně nespárovaných elektronů a volných elektronových párů. Potom už jen stačí propojit mezi sebou jednotlivé prvky. V centru budeme mít
dusík, který má 5 nespárovaných elektronů. A protože vodík se váže přes kyslík, tak nejdříve připojíme kyslík a na druhou stranu kyslíku vodík s jeho nespárovaným elektronem. V molekule nám stále zůstává u dusíku čtveřice nespárovaných elektronů. Na 2 nespárované elektrony se dvojnou vazbou připojí atom kyslíku a na druhé 2 nespárované elektrony se připojí dvojnou vazbou druhý atom kyslíku. No a vytvořili jsme tak strukturu molekuly kyseliny dusičné. Pokud bychom strukturu trošičku graficky vylepšili, tak dostáváme závěr, který vidíte právě na obrazovce.